Ahoj, tam vás u dalšího dílu ze Sims MHD. Dneska tady máme další díl Sims MHD. Teda je to už třetí díl po sobě natáčím teďka, mě to strašně baví teďka. Mluvit u toho je to teda mnohem, nebo mnohem, je to zábavnější než když jenom takhle jedete. A jedeme teda obchodní poliklinika. Minule jsme skončili se Solarisem a dneska máme teda tady s tímhle SOR TNB 12. Takže jdeme na to. Minule jsem se nemohl vymáčknout ani jedno slovo, nevezli jsme ani jednoho cestujícího, takže jsem nemohl nikomu říkat žádný příběh. Žádný příběh. Takže tohle video vyjde asi tak v pondělí. V neděli. Protože ještě jednou to řeknu. Máme 5 minut, takže to v pohodě stihnu. Nastartujeme to. Tady je důvod, proč se mi nelíbí tenhle trolejbus jako v té hře. Podívejte. Dám toto. No, teď to vypnu a teďka. Jestli jste to slyšeli, jestli určitě jste si řekli, a proč se první zavřou dveře a potom se teprve udělá ten zvuk. Poslouchejte ještě jednou, já to... Jo, takže takhle to funguje. Tak proto tady s tímhle trolejbusem teda moc nejezdím. Jel jsem s ním asi tak jednou, teďka jedu po druhé. A minule, když jsem byl asi někde u té Burešovy zastávky, tak jsem zase zasekl v tom, já jsem se nemohl vymáčknout prostě. A dneska už to snad bude lepší. Respektive natáčím to dalších 20 sekund potom, co jsem natáčel minulý díl, ale už to snad bude lepší. Skončil jsem u té Burešovy zastávky s tím, že na oficiálních stránkách Sims MHD, nevím, jestli jsou nějaké jiné oficiální, ale je tam takový, když si založíte účet, nebo nevím, jestli to je i v normální verzi, ale v zlaté verzi, aspoň jsem to viděl poprvé, že napište, co byste chtěli změnit a takhle. A já jsem tam napsal nějakou, už nevím, co jsem tam napsal. A ani už nevím, co jsem chtěl říct. Já si z průběhu videa vzpomenu. Já se tady někde napíšu. Počkejte, já jsem to vyslal. Jo, jinak já už bych měl, protože ona je na obchodní až. Ale ten zvuk se mi celkem líbí. A, ale nejsem si jistý, že tady tenhle trolejbus má diesel agregát, takže to nevím. Ne? Mělo by se tady jezdit vlevo a tam vpravo, jakože vlevo, tam teďka vlevo. Každopádně já jdu tady, teda. Ale tohle myslím, že je tady 70, takže to je úplně pěkný. Je tam ještě nějaký, není tam nějaké auto. Už se těším, až to tady bude opravené, protože teďka myslím, že ani jedna linka se nedostane teďka sem, protože jak vidíte, tady ta obchodní je hodně rozkopaná. Takže teďka to bude vypadat blbě. Jo, teďka to bude vypadat blbě. To je to. Aha, nějaký bug. Nesmím hlavně zmačnout tečko. Musím to mi připomenout, že nemám mačka tečko. Takže kdybych zmačil tečko, tak sundám sběrače, šeráky a potom už je nenasadím, protože nejsou v dosahu. Já si tady zase dám ten první pohled, first pension pohled. Takže teďka by se pravděpodobně mělo jezdit
Když chcete jít odvozovně, tak by se mělo jezdit asi s tím, s autobusem nebo se Solarisem. Ale já rád jezdím s těma starýma, takže... Já jsem ještě dneska natočím další díl, protože já jsem úplně... No, tohle pojedeme až zpátky určitě, protože 7 minut. Jedu dobře. Snad jedu dobře, ale myslím, že jo. Myslím, že bych měl jedu dobře. Ten zvuk je dobrý. Nevím, jestli se to dá někde nastavit, nebo už kde si ukazovali já fotku, že se dá nastavit, že budou nastupovat lidi aj před nima dveřma, ale ještě jsem to nikde nenašel, takže asi to ještě není. Tady to nevím, na čem to tam jako nějaký interaktivní, tady to sednáctka. To tam je na ničem. Hyperaktivní, interaktivní. A jinak, to jsem řekl, už jsem řekl, že je to obchodní, nebo ten trolejbus to řekl. Tak ještě pár sekund, počka, anebo vedem. No to mě ale fakt vadí na tom trolejbusu, to nemám rád. Ale ten zvuk je dobrý. Hlavně tím trolejbus podle zvuku, podle vzhledu a podle... Jenom podle zvuku a podle vzhledu. Ani aby jsme nedostali zase pokutu. Takže příští díl asi už bude autobusová linka, která vyjde asi až za týden prostě. Ale teďka mám... Teďka určitě ještě bude, teďka strašně moc budu natáčet, protože mě to teďka strašně moc chytlo. Chytlo mě to za břucha, odtáhlo mě to pryč. Příští zastávka, náměstí Osvobození. Blbě slyšíš. Ouu, tak to rozjedem. Já tady vlastně mám lidi, takže už nebudu brzy jít jak na té 13. Teďka by tam mělo za 10 sekund, už by tam měla být zelená. To bylo 10 sekund samozřejmě, to byl střih. Půlní blbče. Já jdu stejně ještě dál. Akorát 36 sekund. Náměstí Osvobození. Další linku bychom si mohli dát linku 20 možná. No. Já mám už odjetou dohromady. Mám na jednom účtě, kde mám ještě nemám zlatou verzi, ani nebudu mít. Tam jsem odjel všech 200 litrů paliva, nebo co to, kolik jich tam je. Prostě mám tam 0 litrů paliva a všechno jsem to odjel na lince 24. To není špatný. A ještě když to není zlatá verze, tak tam nejde natankovat, nebo aspoň mě to nešlo. Nebo jsem ještě tenkrát neviděl, jak to je. No já jsem to zkoušel. A nešlo mi to. Marie Sklodovské. Takže tam mám odjetých všechno 24. Tady tenhle účet, na kterém hraju teďka. Tak. Ten jsem si zakládal, myslím, nějak v únoru nebo v lednu. A... V únoru nebo v lednu. A tam mám strašně taky moc odjetou tu 24. Já jsem si vždycky vzal SU-18. Není to ten tank. Myslím, že SU-18 ani tank není. SU-85 je tank, SU-105, pardon, ještě není moje zelená, a ISU, ale pochybuju, že by se tank jmenoval Solaris Urbino.
Solaris Urbino 85, Rage 122 mm. Ano, hrál jsem World of Tanks. Hrál jsem asi tak 2 roky a už jsem ho nehrál 2 roky. Ne, už jsem ho nehrál rok a předtím jsem ho hrál 2 roky. A možná, že nějaký jeden díl teda natočím. Když jsme to hráli tenkrát celá třída. No. Kromě některých holek jsme to hráli celá třída. Spolkové. Sice jsme nikdy nebyli jakože v jednom týmu, vždycky to. Ale myslím, že já jsem to dotáhl nejdo vlastně z naší třídy. Nebo, no, za 2 roky jsem se dostal, no, za 2 roky. Hrál jsem to původně rok, potom jsem si dal 2 měsíce přestávku, protože byly prázdniny. Začal jsem hrát, myslím, nějak v listopadu. V červnu jsem skončil, v září jsem zase začal, potom jsem to hrál rok. Takže do dalšího prosince. Jako úplně dalšího prosince. A potom a za tu dobu jsem se dostal na 7. tank. Což je konkrétně T-43, tuším. A tam jsem skončil. Mám tam strašně moc objevených sovětských tanků, protože mě strašně bavilo jezdit za sovětské tanky. Herkot brzdí nebo nás dát. Já už myslím, že to zas pokud. OK. Příští zastávka. Rosenhauerova ulice. Jdem. Kdybych se ještě vrátil k těm tankům, tak to bylo, že úplně od začátku se mi strašně líbily sovětské tanky. Kámoši se zase líbily, že ne, blbost. Já jsem hrál za sovětské a za německé a kámoš hrál jenom za sovětské. Já vím, ale to mám na jízdní řádu, že to konečná, nemusíš to říkat všem. Myslím, že tady ti, co bydlí ve městě. Ano, to město se jmenuje město. Pokud to nevidíte. Pokud to neznáte teda. Město se jmenuje město. A řeka se jmenuje řeka. A ještě tam nějaký mlýnská stoka, nebo jak se to jmenuje. Tak ještě jeden zpátky. Oj. Je to mi obrazovka, dám, jako nevím. A jdeme doleva. Nepojedeme přeci na nové zámky. Kdo by tam vzděl? Kromě 17. Ne, 6. Chtěl jsem říct 15 nebo 16 tam jezdí linka. Tak to tady na chvíli zase můžeme vyplnout. Ale nebo já to tady nechám běžet. No a ty tanky, já jsem se strašně chtěl dostat na tank Tiger a už jsem byl skoro u něho, měl jsem, nebo skoro. Byl jsem u těch československých tanků, těch PZ-38 a takhle. No oni to tam trošku potom pozměnili v nové verzi, že už se nedalo dostat na ten tank přes tu linii, kde jsem jel já. Takže jsem si řekl, no tak Tiger teda nebudu mít, tak jsem aspoň šel na ty sovětské. Takže tady asi zapojím tu klávesnici herní, nebo herní, poloherní. Takže tady když mačknu, když dám kvéčko, tohle, takže se chci rozhlídnout. Takže dávám blinker, tak už to nepojde.
Úkyp. Takže jsem skončil u té 43. Ještě jsem měl KV1, ale už to je úplně překopané, takže už nevím vůbec, jestli to tam ještě nějak takhle. 15 minut natáčíme. A ještě aspoň 8 minut potom, takže to bude nějaký 20 minut. Tak o čem bychom si ještě nepovídali, co vás zajímá? Poslouchám. Jo. Mám koupený Train Simulator 2014 na CDčku, ale protože to přes, jinak než přes Steam nefunguje, nebo myslím, že to funguje jenom přes Steam, ta hra, že se musí první dát do Steamu a ta přes ten Steam se to nainstaluje. Takže mám Train Simulator 2015, ale nevím jak, mám tam tři mapy, protože mám tam Hamburg Hanover, ten mě hodně baví, potom tam mám londýnské rychlovlaky a Ameriku. Ale právě tu Ameriku já jsem nikdy v životě nejel, protože tam je napsaný, že, no už bych mluvil tady trošku. Tam je prostě napsaný, že nejkratší ta trasa, ta trať, tam má 130 minut. Takže to bych právě, a nejdelší tam má myslím 230 minut, nebo 250 minut. Takže 250 minut jdete po Americe. Znám vladákem, který je dlouhý od Londýna, teda od Los Angeles po New York. To ani nemusí jezdit. Tak jdem. Tady místo Marie Skodovské, tam Tyršova. Protože ta Marie Skodovská je, myslím, no. Myslím, že ještě tak 45 stupňů doleva se odbočuje na tu spolkovou, se odbočuje 45 stupňů od Marie Skodovské. A ten trolejbus, jak si, když je to třeba nějak vytížené nebo takhle, tak myslím, že ani, že auto s vozíkem by tam neprojelo na té odbočce zleva doprava. Z Marie Skodovské na spolkovou jo, protože tam se může najít, ale když jdete v podstatě ze spolkové na Marie Skodovskou, tak nemojete, nebo pojedete. No, Jožíš Maria debil. Tak ty si budeš stěžovat, že máš spožení. Takže tam by neprojelo snad ani auto s vozíkem, možná auto s vozíkem, ale určitě na autobus. Nebo trolejbus. Takže je to tam odkloněné přes tu Tyršovu. Myslím, že to má i o zastávku Mintečka. Že tam to má na obchodní náměstí. Jo, ne, nemá. Náměstí Marie Skodovské, Spolková a Jana Bechera. Ok, takže to má, ještě to má o jednu zastávku míň. A jednu má přehozenou. To znamená, že místo Marie Skodovské a Spolkové tam má Tyršovu. Okay, tady se to hodně lidí. Ok, takže dneska snad ještě natočím jeden díl Simtu,
Eurotrack už nebudu točit asi, to už ne. Ale... ve středu 1. apríla, 1. ma... od 1. dubna, myslím, nebo prostě apríl. Mám natočené ve středu teďka dneska budu upravovat synth první díl. Takže jo, tady mám přehodit. Tady právě jedu doprava. Tady je Jiršova. Takže dneska vyjde, v úterý vyšel Eurotrack, středa Synth, čtvrtek Eurotrack, pátek Synth, anebo Tekit, podle toho, jestli Dave bude moct jít ke mně a bude moct natáčet, nebo jestli to pojede, protože jestli už jste slyšeli vlastně, prostě už to možná slyšeli, že to vyšlo úplně přesně s tím beep, takže už to možná slyšeli, že místo prvního dílu Eurotracku měl být Technic, no, respektive Tekit Classic multiplayer, ale jelikož Jelikož to je verze 1.2.5, protože já nemám koupený Minecraft samozřejmě. Právě proto už asi nebudu natáčet normální Minecraft. Protože, nevím, jako možná někomu to vadí, že mám varezák, ale Technic tak určitě budu natáčet, buď už jsem to možná říkal v Simtu nebo v Euro, tak to nevím. No takže konečně. Konečná zastávka. Už jsem to možná říkal v nějakém videu, určitě, ale měli jsme, budeme natáčet, buď budu natáčet Technic Pack, Classic a Tekit s Davem, jako Tekit s Davem a Technic Pack Classic sám, nebo bude Tekit s Davem, a nebude Technic Pack, anebo bude jenom Technic Pack. To záleží na tom, jestli bude mít fakt ten Dave čas, protože má celkem dost času určitě. Určitě se na mě udělá čas. OK, takže to už zase končí. Tady asi dojedu na hlavní nádraží, tam to možná má vůbec na hlavní nádraží. No jo, ono je to nějaké, jakkoliv to je obchodní, tak je to možná překopané. Byla tady ta linka, že podle mě to původně mělo vést přes z hlavního nádraží a ne z obchodní. Protože tady nikde není nějaké obratiště, jenom tady ten kruháč. Ale tam nemůže zastavit. OK, tohle je skoro stejně dlouhé jak desítka. A to jedeme dvě linky. Jeda. Tady bych normálně jel doleva, ale kdybych jel zase zpátky na polikliniku. No ano, možná... ne, nemá. Že by se měl jet... no, to je jedno. Takže teďka prostě dojdu na hlavní nádraží. Už tam nebudu mít 17. Ou, trošku jsem sejmul značku. To se stalo. Co, bože? Aha, no to jsem si ani nevšiml nikdy. OK. Takže teďka mám v plánu, nebo budu asi mít v plánu natáčet Eurotrack mody.
potom Synth, ten bude hodně dlouhý, tady ta série, protože mě baví. A určitě aspoň dvakrát pojedeme každou linku. Takže takhle no. Další Synth budu snad natáčet až za týden, protože teďka mám fakt natočený ten Synth na týden. Takže tak no. Oho, mě to se stává, jako každý den se to stává, tady toto. Jo, tady. Tak tady snad nebude žádný patník, zase nebude, dobrý. Takže. No to taky není špatný, jako takhle jezdit. To dá, no. Ok, takže tady to zastavím, vypnu to, zabrzdím, je to. Tak. Eurotrack Mody Synth Farming Simulator 2013. Technic Pack nebo Tekit, nebo obě dvě. A co tady ještě mám? Možná ještě natočím teda jeden díl podle toho, jak se to bude slikat. Z toho Train Simulator 2015. Takže tohle by bylo úplně všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud chcete být informální o další videí, dejte odběr nebo subscribe. Je to delší než linka 10 o pár sekund. A já se vám loučím a čau.